Děkuji. Hezké odpoledne, vážení spoluobčané. Já moc děkuju za možnost tady mezi vámi být, když mi v neděli zavolala Karolína a zeptala se mě, jestli bych zde nevystoupil, tak mi trvalo asi 15 minut, než jsem se omluvil svým kamarádům z Prahy, kterým jsem slíbil, že budu v tuhle chvíli na Václavském náměstí mezi nimi. Jsem moc rád, že vlastně jsem mohl i přispět k tomu, aby tady nová generace organizátorů navázala na to, co už říkal profesor Libor Grubhofer, že jsme se tady scházeli před několika lety, když byla vlastně krize kolem paní Baborové a kulturu hlavnou komunisty na kraji, když byla krize České televize a když byly první dny po 17. listopadu roce 89, kde jsme se po desítkách zde setkávali až k 50 tisícům při generální stávce. Já bych zde nechtěl vystupovat teď v roli místopředsedy Senátu, i když jsem velmi rád, že spolu s velkou částí svých kolegů v Senátu jsme odhodláni podat ústavní žalobu na prezidenta republiky, pokud se vyčerpají všechny prostředky. Je to ta nejkrajnější možnost, ale bude muset být využita na obranu demokracie, když nebude jinak. Ale chtěl bych tady vystupovat především jako občan. Jako občan, kterýmu se nelíbí to, co se děje. Nelíbí se mu neslušnost v politice, nelíbí se mu zneužívání pravomocí, nelíbí se mu tak, jak je organizována řada věcí mezi vrcholnými politiky, jak spolu jednají. A k tomu my musíme ale přispět tím, že budeme mít kritický rozum v okamžiku, kdy budeme stát u volebních uren. Tam musíme osvědčit svoji soudnost, protože pokud se tam zmýlíme, tak budeme muset několik let zase nést důsledky toho našeho zmýlení a nebo podcenění té situace. A o co bych vás rád požádal, nebo velmi požádal, ukazuje se, jak je nebezpečné, když vrcholný politik nebo vůbec politik vlastní média. To přispívá k vlastně k dezinformacím, k manipulací s veřejností a to je něco, co nesmíme dopouštět. A musíme bránit veřejnoprávní média, Český rozhlas, Českou televizi, nezávislost novinářů. Protože pokud toto nám bude odebráno, pokud tam budou mít politici, politické strany, ale i klientelistické systémy svůj vliv, tak postupně ztrácíme možnost být informováni, možnost kriticky uvažovat a možnost ovlivňovat naší demokracii. To si braňme a budu se těšit, že při dalších příležitostích a ty nastanou, tak najdeme znovu cestu na toto náměstí a budeme pospolu bránit to, co jsme získali v roce 89. Děkuju vám. Pan Jiří Česták. Děkujeme moc.